Já nevím, proč by se měli vyšetřovat jenom žáci. Co, učitelé? Ale ano, to je pravda. Učitelé byli odedávna ti největší prasáci. Ale pane řediteli, to písmo je přeci dětské. A vy byste neuměla napodobit dětské písmo? Odpovězte. No tak uměla nebo neuměla? Jestli nebudete odpovídat, dostanete rákos. Ano, ano, nebudu odpovídat. Ale ne ode mě. Nechám vás se začkolníkem. Mě nenávidíte. Vím vše. Přátelé, chtěl bych, abychom se nesmáli. Není to vůbec k smíchu.